Ahoj, vítáme vás u nového videa. Také vás vítám. Tak, dneska bychom se tady rádi pobavili na docela zajímavé téma, nebo respektive chtěli jsme využít toho, že nám tady zrovna krásně kvete Wistarie a hlavně voní. A je to vlastně takový protiklad o tom, o čem se vlastně budeme bavit. O čem se tedy budeme bavit, když Wistarie voní? Tak my se budeme bavit hlavně o tom, co smrdí. Probereme si kadenci prdů podle zápachu, co lze vlastně diagnostikovat, jak se jich případně zbavit. Prostě probereme široce. Já jsem si na to tady připravil takovou třífázovou tabulku, kde vysvětlíme, jak moc a proč nám prdy můžou škodit nebo prospívat. Jasný. Tady je třeba zajímavé, aby si diváci všimli, že nám tady lítá takový jako málo typický hmyz, konkrétně dřevodělka. Ne dřevodělka, drvodělka. Nebo drvodělka, že jo. No ale v každém případě je to velice zajímavý hmyz, který se běžně nevidí. Tak no údajně se vrátil do České republiky po 100 letech, no a my ho tady máme na Wistarii asi 3. rokem se tady objevuje, no. Tak, mimo té krásné vůně tady máme i tohodle skvělého hmyzáka. Já si vemu taháček a můžeme si taháček, jít na to. Tak jo. Tak za prvý máme prdy smradlavé, které mohou signalizovat zdravotní potíže. Tak, půjdeme asi nejdřív vlastně, vždycky začneme u zápachu prdů a pak se dostaneme vlastně k té eliminaci. Tak, když vlastně ten zápach prdů je po zkažených vejcích. Tak, pokud vlastně cítíme enormní zápach zkažených vajec, tak se nám vlastně musí vždycky vybavit, že se jedná o syrovodík. Ve škole v 6. třídě, že jo, v chemii jsme měli H2S, smrdí jako pes, takže opravdu to smrdí řádně. No ale to nejen smrdí, ale ten plyn je vysoce agresivní. Může dráždit prostě sliznice, zvyšovat propustnost střeva, zhoršovat Lakigat syndrom. Může vlastně podporovat výrazně záněty, až už ve střevní trakci nebo kdekoliv jinde. A může narušovat dokonce i mitochondrie buněčné, no a to už je hodně blbě, protože tím se nám radikálně snižuje vlastně tok energie a vyvolávají se spousty zdravotních problémů. A bakteriální skupiny, které vlastně tento plyn produkují, jsou takzvané sulfát redukující bakterie nebo sírany redukující bakterie, SRB. A mezi základní představitelé patří třeba Bylophylla nebo Desulfibrio. Tyhle ty bakterie holdují vlastně především potravinám s vysokým obsahem síry. No, takže vejce, maso, cibule, česnek, brokolice, květák, obecně křížaté rostliny, tučné pokrmy a velmi nízká vláknina. Takže tam je takovým typickým představitelem moderní KFCčková strava. No jasný, no. Jo? Jak je eliminovat? V zásadě je potřeba zvýšit rozpustnou vlákninu, především teda pektin, máme jabka, psyllium, arabská guma, konkrétně to teda akáciová vláknina, rezistentní škrob, tam by se dal použít i obyčejný solamil, prostě v nějakých rozumných dávkách. Pochopitelně opatrně, protože přeci jenom rychle neznamená dobře. No, to určitě. A pak teda rezistentní škrob, jehož významní představitelé jsou hlavně vychlazené brambory, vychlazená rýže, kdy jeden den uvaříme, druhý den spotřebujeme, lehce přihřáté, tam vlastně se změní, zdegraduje se prostě ta základní struktura na ten rezistentní škrob a to už perfektně mění bakteriální kultury ve střevě. A potom tam máme polyfenoly, to znamená borůvky, brusinky, kurkumin, jo, pak více vařené zeleniny, ale hlavně zeleniny bez síry. Jo, takže mrkev, cuketa, takový ty, co jsou šetrně prostě jako stravitelné. No. Pak je tam o to prostě si spočítat vlastně tu síru třeba na nutriční kalkulačce na chronometru, kde pak vím, o kolik jsem snížil a co to vlastně s tím zápachem udělalo a jak dalece se mi teda daří redukovat ty bakterie. Jo?
Pak to chce teda vlastně snížit tuky, protože tam bývá velmi častou příčinou vysoké množství tuků. Zvýšit hydrataci, lidi obecně málo pijou, takže těch 30 ml na kilo váhy a den by měla být jakási norma. No, pak teda dají se přidat fermentované potraviny, samozřejmě citlivě a jak které, to znamená vybrat si, co mi sedne, ne to tam valit na tvrdou. No a hlavně teda omezit takovou tu klasiku, jo, smažené pokrmy, což jsou ty typické prostě KFC produkty nebo mekáč, že jo. Smažený sejra a podobně, tak no. tyhle ty dietní věci, no. Samozřejmě zvýšit příjem škrobů, zařadit čekanku, artičok kvůli lepšímu trávení, no a podpořit maximálně růst bifidobakterií. To jsou taková základní opatření, která nás mohou těchto bakterií zbavit nebo je výrazně omezit, protože úplně zbavit se jich asi nedá, vždycky je to o té stravě, ale omezit se to dá zásadně. Jasně. Tak, druhou skupinou máme vlastně prdy smradlavé, ale obvykle bez potíží. To je už lepší skupina, sice odér je, no ale problémy v zásadě moc nevyvolávají. Takže pojďme do nich. Tak jo, tak vlastně prvním zápachem této skupiny je sladko-kvasný až alkoholový. Tak, tohle vlastně většinou je dáno etanolem anebo acetylaldehydem. Oboje může dráždit sliznice, podporovat kvasinky a zpomalovat motilitu. Takový základní představitelé vlastně téhle skupiny jsou Klebsiella a Candida, známá kámoška Candida albicans. No. To utrpí půl populace. No, takže možná i víc. Možná i víc. Zajímavé na tomto je, že existují případy, kdy toho alkoholu ta Candida nebo ty bakterie produkují tolik, že ten dotyčný se nacpe nějakým sladkým jako dietním jídlem, nejlépe nějaké buchty a podobné šmejdy. No a když si změří jako stav, tak zjistí, že bumbal. Že jo? No, nadejchá prostě, takže když by vás chytli nadejchá, policajti, jo. tak nadejcháte, no. To je opravdu už pěkná produkce, no. Jo? Takže to funguje jako fermentační nádoba. No jasný, že no. No, a tady jako základní krmení těchto bakterií nebo kandidy jsou hlavně cukry, fruktóza, sladký ovoce, medík, který prostě mnoho lidí považuje za strašně zdravý. Přitom on zas tak zdravý není, proto no. se s ním cpou, až si skurvěj zdravý, že jo, takže ten je hodně zdravý. No, pak jako přechlastávání těch jako sladkých koncentrovaných džusů, že jo, ty chemizovaný džusíky jsou koncentráty, výtečný. No a pak dietní pečivo, kdy teda lidi jako si neuvědomujou, že prostě kajzerky nemusí být nutně to pravý ořechový. Jo. No, jak se toho zbavit? Tady potřebujeme omezit jednoduché cukry, přidat pektiny, rezistentní škrob, psyllium, polyfenoly, borůvky, brusinky. Může se použít ceylonská skořice, kurkumin, více vařené zeleniny. Je dobré stabilizovat příjem vlákniny po malých porcích v průběhu dne, že jo? Aby prostě se toto zvýšit zásadně hydratací, podpořit růst bifidobakterií, protože bifidobakterie stavějí vlastně koncový pH, to znamená, oni produkují vlastně ty svoje metabolity v takzvaném distálním tračníku, v té sestupné trakci, a v podstatě tvoří vlastně takovou tu koncovou kyselost prostě stolice. No jasný, no. Tak. Hlavně je teda omezit alkohol, protože už ho i tak ty lidi mají No a sladký nápoje. Jo, takže tady je dobrý upozornit na to, že i tady ty přemnoženiny a tenhle zápach teda není žádný vítězství. Jo. Není přímo škodlivý, ale rozhodně není přínosný. Půjdeme teda na třetí skupinu prdů a to je ta poslední skupina. A to jsou prdy nesmradlavé od potenciálně nejškodlivějších po prospěšné. Tak, tady ty prdy dá se říct, že nebejvají prostě zásadně jako
silné nějak, ani účinkem, ani v zásadě ničím a jsou téměř bez zápachu, že jo? Takže prostě jen některé z nich je cítit, to si řekneme teď dál, a většinou nespůsobují úplně zásadní problémy. No já si myslím, že jsme asi všechny ty 3 skupiny vlastně těch zápachů prdů jako probrali, protože já už tady vlastně další nemám. No teď toho bylo. No. To jako... Toho bylo dost. Já nevím, já si myslím, že asi k tomuto videu je to takřka všechno. Já nevím, jestli ještě máš myslím, něco. Že jsme probrali jako velmi zevrubně prdovou stupnici, no, takže nyní by v podstatě každý mohl kadenci prdu ovládat. To myslím, že pro dnešek super. No, já bych řekla, že taky. Až moc vyčerpávají. Až moc. Dobrá. Tak jo, tak se mějte hezky. Taky mějte se. Ahoj. Těším se na příště. Já taky, ahoj.